po roce jsme, po 5 letech jsme zpátky. Krásný a nádherný. Já zakládám. Ukaž kódík. Tak ukaž kódík, Vejku. Kábla pana piču. Tak jdem, proč ne? BBM. GG. Ukaž to Maty, ukaž to dá na stavec. Davide, ty jsi mi Já tu ukážu to ne, já tu ukážu ale, a jo. No píč, já to na kameru, kámo. Co jsi dělal? Bys tam to na kameře, kámo, bys tam ty, vole. Tak ta kamera, to nejde. Ne, kámo. Tak, ahoj lidi. Ahoj lidi. Je to nejde. Ahoj lidi. Esino, nejdeme, to musí být na... Když jsem klikně do Evropa. Ne, nefunguje to. Ne, lídněte to. A to tam vlastně jiný. Znova. Ale to je Evropa. Jo, ale free chat tam máš, musíš dát free chat. Tak na starte, kámo. Tady teď jedno tebe můj. První komplikace lidi, než Kódík. Bok. Ne. Jo, tak tam ty, vole. Ahoj lidi. Co je tu první? Ukažte kód. Tak jo lidi, ahoj. Co tam píšeš do píče? Ukaž to mi za žlutou. Já ti asi smažu. A jo, sorry, já ti asi smažu. No, vem si. Tam si nejistý. Jo. Shut up! Among Us. Among Us? Můžeme začít lidi, ano! Jo. Dva. Snad. Doufám. 2 nebo 3. Ty vole. Tady nový role lidi, nový role. A to má zvuky! Ale já to musím mít, jo. Aby se mohl nahrávat. Jo, lidi, takže vidíte, co já jsem, jako. Jo. A jestli mě jako zabije Ice Classy, tak lidi, tak vypnu celý stream, jo. To víš, no. Každý nemá to štěstí. Ahoj, počkej, já si kameru. Já si kameru, koukám natočit s kamerou. He. Někdo zabil! Ne! Tak, ne! Lidi, já jsem mrtvej! Ne! Tenhle hád mě zabil a to... Zabili nám druhou kameru. Ne! Je to ono, Debbie odhalí, řekněte Víte, jméno. ale ona se může smát tady tomu, já jsem taky směju, ty vole. A já Staníčková. Jak tu kecá. Vojto, odkud jsi šel? Já? Já jsem z Dropchipu. Nemluvte vůbec, nemáš právo mluvit, Demi, já jsem v ofisu teď. Já jsem z Dropchipu, já jsem tam celou dobu dělal. A ty bylo co jo, já jsem celou dobu dělal. Já bych řekla, že tam bude Aja a Anička. Jo! Takže lidi, už se voltuje, Má hnědé uši, má hnědé uši. Už se voltuje a dělej, voltuj. Už se nemůže být jedno. Hajzle, ty jsi mě zabila, ty hajzle. Ticho. Já si prdel. Ahoj. Oh no! Ještě musím to udělat. Jo, já jsem to napsala. Kámo, já tam dělám úvod do videa a ty mě to jako zabiješ. No, to seš ty, tyjo. Pojď sem. Já tě jdu zbít, Chceme žlutý dolar. Jdu tě zbít, jako. Pojď sem, a jo. Jdu tě zbít, a jo. Točí. Hej, a jo, máš babu. A ty já bych se třeba otevře. Jo, kámo, já natáčím video, nech mě bejt, kámo. Já jsem měl kanál, až teď, když na to nikdo nevydával video. Já jsem na to dělat píčovny, kámo. Ne, tam je kanál, takhle. Co děláš? Nevím, hej, Ajo, jde druhý impostor. Já tě jdu zabít. No, ale Anička je mrtvá. Našel jsem mrtvý. Počkej, kde to bylo? Komunikace. Anička, já to fakt přece nedělám. Ty,
Dobře, já si myslím, že to byl self-report. Já si myslím, že to je self-report. Já si myslím, že impostor byl self. Já votuju na ty hlasy. Oh no, já to nejsem. Ano. Jo, aha. Ne. Jo, vyhráli jsme. Nedáme. Další nestíháme. Je hodina. Po hodině startí. Jo, jdeme po hodině. Tak lidi, já vám říkám ahoj a hned Polana, zabanujte ho.